Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Pan Makarony má smolný den. Týno, dneska má pro nás práci pan Makarony. Dobře, Bořku. Do oběda jsem tady. Tu špatnou zeď opravíme rychle. Jedem, parto. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. Zdravím, pane Moudrý. Jak vám jde běhání? Dobře, Týno, děkuji za optání. Měřím si čas stopkami. Vidíte to? No ano, jsem o 2 minuty rychlejší, než jsem byl v úterý. Výborně. Vytrvejte! Ovšem, ve čtvrtek, kdy mě zlobila noha, jsem byl o 3 minuty pomalejší. A pokud jde o pátek... Jejda, co je to? Oh. Zapnout, vypnout, zapnout, vypnout. To jsou hodinky, co měří čas. Oh, s těmi si Hugo báječně vyhraje. A je to, pane Makarony. Zeď už bude zase v pořádku. To jste udělal moc pěkně, Bořku. Je hladká a taky rovná, ale je... Nevím, jak to mám říct, Bořku. O co jde? Něco neklape? Ne. Všechno je, jak má být. Je jenom trochu obyčejná. Ano, vím, co máte na mysli. Co nějaké kachlíky? Ano. Obložíme tu zeď nádhernými dlaždičkami. Dobře, zaskočím k Jackovi do stavebnin a nějaké vyberu. A jakou barvu? Chtěl bych žlutou. Ne, zelenou. Co třeba červenou? Červenou, ano. Nebo modrou. Je to moc těžké rozhodování, Bořku. Žádné strachy, pane Makarony. Přivezu vám větší množství různých barev a vy si pak sám vyberete. Zůstaň tady, Julčo. Pomůžeš mi s obkládáním. Jasně, Bořku. Jsem tu hned. Fialovou? Růžovou? A co takhle třešňově červenou? Nebo oranžovou, jako mám já. To by byla nádhera. Třešňovou? Připravuje tu snad někdo ovocný salát? Pan Jouza. Balíček pro vás, pane Makarony. No ne, to jsem zvědavá, co v něm je. Třeba je tam meloun do vašeho salátu. Tak sbohem. Fantastiko! To je kopací míč! Mám ráda fotbal! Chytej, Julčo! Jsem Julča fotbalista! A jak se mi houpe míchačka! Modré, zelené, žluté, červené, cokoliv si bude pan Makarony přát. Všechno máme. To je ta potíž. Nemůže se rozhodnout. Myslel jsem, že bych mu vzal nějaké na výběr. Bezva nápad, Bořku. Pošlu potomovi všechny barvy, co tu mám na skladě. Co říkáte? Platí. Jedeme, Maxi. A jdeme nakládat všechny možné dlaždice, je to tak? Poslyš, Tome, uklidni se. Nejdřív si půjdu dát koláč. Pak teprve vybereme dlaždičky. Vynikající. A teď vy, pane Makarony. Hop. Julča, ukážu ti slavný kop. Kop pana Makaronyho. Dobře se koukej. Mamma mia! Oh.
Halo? Bořek Šikula? Stalo se neštěstí. Cože? Se ano, pomaleji. Rozbité okno? Ropan. Dobře, už jsem na cestě. Honem, Maxi, musíme vyrazit, volal pan Makaróny. Ale Bořku, ty jsi zapomněl? Dnes potřebuju Maxe já. A potřebuje i mě. Mě taky. Potřebuju je všechny. Oh, promiň, Týno, je mi to jasné. Tím se netrap, půjdu pěšky. Mamma mia, moje překrásné okno. Ale byl to nádherný výkop, pane Makaróny. Pro pána, taková spoušť. Oh, Bořku. Dokážete to opravit? Žádné strachy, to je pro mě hračka. O, děkuji vám, Bořku. Dojdu do stavebnin pro sklo. A podívám se, jak jsou daleko s těmi dlaždicemi. Hned jsem zpátky. Ahoj, Bořku. Červená, modrá, žlutá, ahoj, zelená. Jak se vede? Povídej, Tome, jde to? Ahoj, Hugo. Růžová, fialová. Co to děláš? Povezu tyhle dlaždice do pizzerie. Bezva, můžu ti změřit čas stopkami. Proč? Jsem nejrychlejší vysokozdvižný vozík. O, vážně? Tak se tedy podíváme, za jak dlouho dokážeš objet celé město a dojet až do pizzerie. To je hračka. Připrav se. Pozor, teď. Haló? Jacku? Ahoj, Bořku, co byste si přál? Potřebuju nové sklo do výlohy pana Makaronyho. Snadná věc, Bořku. Tady je. To bude ta správná velikost. Tom ho může vzít sebou, až tam pojede s těmi dlaždicemi. Tome! Tome! Kam se jen poděl? No, nejspíš už tam odjel. Pro pána! A zbytek mých strojů je stínou. Mám nápad. Co kdybychom ho tam donesli? Není to daleko. Dobře, Jacku. Loudáš se. Co pak ty nedokážeš jet rychleji, Tome? Dobře, Hugo. Já ti ukážu, jak rychle umím jezdit. Pěkně pomalu a v klidu, Bořku. Držte sklo, držte ho. Mám ho, mám. To je ono, trochu doleva. Oj, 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 pomalu. Trochu doleva. Co to je? Ne, ne, ne. Skoro jsme ho upustili. To je ono. Už tam budem, šlápni na to, Tome. Mé nové okno. Bellissimo. A donesli jsme ho celé. Zatím. Bořku, pozor. Ach ne, na to se nemůžu dívat. O, je pořád celé. To snad ne. Všechny ty nádherné dlaždičky jsou úplně na padrč. To jsem nechtěl, promiň, Jacku. Proč jsi jel tak rychle? Hugo mi měřil čas. Hugo, to jsem si mohl myslet. Nemluvili jste náhodou o mně. Ano, Hugo, a protože tak rád měříš každému čas, co kdyby ses ujal tady toho a změřil si, jak dlouho ti bude trvat uklidit ten nepořádek? Ano, Bořku. Promiň, Bořku. Hugo vždy k službám, Bořku. No, no. Bořku, moje stopky. A já si říkal, kam se poděli. Tady, Bořku. Upekl jsem vám pizzu. Jako poděkování za všechnu pomoc. Oh, to je skvělé. Víte, už jsem si začínal myslet, že se dnes nikdy nenaobědvám. Bořku, co chceš, abych s tím udělal? No, popravdě řečeno, nevím. Mamma mia, dostal jsem fantastický nápad. Teď není na jídlo čas, Bořku. Mozaika. Prosím? Mozaika. Obrázek poskládaný z malých kousků dlaždiček, a? To chci, abyste mi udělal na moji zeď. Jasně, mozaiku. Dobře, samozřejmě, ale... I jaký obrázek byste chtěl? Myslím, že to vím docela přesně. Tak, pane Makaróny, co tomu říkáte? Ho, Bořku, co mohu dodat? Je to vážně přenádherné. A teď tu musíte zůstat na fotbal, ano? Jejda, omlouvám se,
Myslím, že bych se měl vydat na oběd. To právě myslím. Ne hrát fotbal, ale fotbalově se najíst. Speciální pizza a celá pro vás, Bořku. Udělal jsem jí tak, aby vypadala jako fotbalový míč. Paráda! Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.